sound. Předání. Předání jste úplně vynechali. Dejme tomu, že jsem předal, jo. Aha, tak předejte otče dceru vyvolenému. Čo je Vietnam? Předávej. Přebírej. Sám tě. Dělej se. Jo, dejme tomu, že to je. Pokračujeme. Ne, bá, já půjdu se mnou. Dělej, chytíte blíž. Jsem blíž, stačí. Přistup blíže. Ne k ní. Jsem blíže. Tak. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Vážení svatečka, sešli jsme se zde, abychom poblahopřáli k sňatku, který bude za chvíli, ctihodnému Samovi a Sáře. Zapřísaháte se, že před Bohem budete stát jako muž a žena a v jeho víře vychovávat i své děti. Samueli, budeš Sáře dobrým manželem, budeš při ní stát v bohatství, i v chudobě, v nemoci, i ve zdraví. Sáro, budeš Samuelovi dobrou ženou, budeš při něm stát v bohatství, chudobě, nemoci i ve zdraví. No to mělo být předtím. Co to je? Táži se vás, milí svatebčané, zdali je někdo proti tomuto sňatku, ať promluví teď nebo navždy. Všichni. To tam se někdo hlásí? Aha. A jsme nejde. Dobře. Ale no, žehnám to. V tom případě potvrzuji toto manželství za uzavřené. Můžete políbit nevěstu. Ne, to je moje, předej, navlékni prsten, jí, ona tobě. Šup, honem. To není v pohodě. To není. No tak, si mohli nechat jistý. Navlíknout. Výborně, tak. Podpisem jednotlivých účastníků potvrzují pravoplatný svět. Všichni. Nevěsta. Přiškrtí to. Lucko, bude stačit. Přiže. Už s novým příjmením nezapomeňte. Cože? Nebo se dvěma, jestli se dohodnou. Ne, ne, ne. Tam s tím starým. Žení. Křížet, jo? Ne. Kam ty chytráku? Tady, kde máš šance na to. Svědek z nevěstiny strany. Svědek z ženichovy strany. Střebíč, C, F, O.
Šestý táborový den, třetí člověk. Sedmý, jsme se vypracili. Konečně to sám zavřeme. Ještě do kočáru. Ještě do kočáru. A tady to mám. Tady je kočár. Vinku a vyspí. Tak jo, no.